Krásný dobrý den, začíná šťastná sedmička, tedy zábavná soutěžní hra televize Barrandov. Jackpot, to je to hlavní, co nás zajímá, o to se dnes bude hrát. Ten nejlepší z našich čtyřech soutěžících dnes bude mít šanci získat 65 777 korun českých. Pokud sedíte doma u televizní obrazovky, tak se zkuste pohodlně usadit a zkuste soutěžit společně s námi. Kdo ví, třeba budete úspěšní a třeba se jednou dostanete přímo sem k nám do soutěže. Jak se k nám dostat, to vám řeknu v průběhu toho dnešního vydání soutěžního pořadu Šťastná sedmička. Teď přicházíme na představování. Představím dnešní soutěžící. Jako první paní Eva, minulá vítězka, vítám vás, hezký dobrý den. Děkuji. Začnu jedním pěkným číslem pro vás. Vaše dosavadní výhra činí 3000 korun. Jak jste si to minule užila a jak jste se těšila na ten dnešní díl? Bylo to moc fajn a těšila jsem se sem moc. Já si pamatuju, že vy fandíte tvrdé metalové muzice. Ano. Nic se nezměnilo? Určitě ne. Když jsme se minule bavili tady v soutěži o sladkém mámení, o hitu Heleny Vondráčkové, tak jste z toho moc radosti neměla. Ale jo, tak v tom filmu to jde. Dobře, vaše koníčky, odkud jste přijela? Přijela jsem z Berouna, mimo hudbu, muziku, ráda jezdím na kole, chodím na alpining třikrát týdně, chovám exotické ptactvo, papoušky. Ten já mám koníčku velkou spoustu. Ještě mi prozraďte, kam se chodí na alpining kolem Berouna? To není alpining chodit kolem Berouna. To je taková chůze na přístrojích, na tom se dělají různé sestavy, tancuje se na tom, skáče. To se chodí po nějakým stranu, no to je super, to mě musíte ukázat tohle cvičení. Mm-hmm. To je, já znám hýty, to je taky takový pas, to je podobné, chodí. To je podobné. A tohle je do kopce, tam si děláte různou obtížnost. Teda vy jste šikovná, dobře, o tom si pak promluvíme. Vítejte. Ano. Dalším Děkuji. Soutěžícím pan Lubomír, dobrý den vám. Dobrý den. Odkud jste přijel? Já jsem z České Třebové. Z České Třebové, jel jste asi vlakem, že jo? Ano, prosím. Tam je ten zásadní železniční dopravní uzel. Co vás baví? No, mě baví lecos, řekl bych skoro všechno a hlavně nemusím nic dělat, protože jsem v rentě. Teda vy, to vám trošku závidím. Vás baví všechno, já to no, otočím tu otázku, no. Co vás nebaví? Nebaví. No. Lenošit? Nevím, teď nejsem schopný vám takhle přesně odpovědět. Dobře, já doufám, že budete schopen odpovídat na všechny otázky v rámci soutěže Šťastná sedmička. Pane Lubomíre, vítejte, ať se vám daří. Děkuji. Paní Zdeňka, dobrý den. Dobrý den. Odkud jste dorazila vy? Přijela jsem k vám z Prahy 5 Studulek. Takže kousíček, pohoda. Jak jste jela? Autobusem. Přímo linka jde až sem, jo? Ano, ano. No podívejte se na to. Co rodina, koníčky, práce, to mě zajímá. Mám malou 8letou dcerku, bydlím s mým otcem. Pracuji jako pokladní v jednom řetězci. A jelikož mám vyštudováno vzdělávání dospělých, tak mě baví právě vzdělávat lidi na samoobslužné pokladně a učit ty aplikace a tak. Vy jste úžasná, tak možná jsem třeba ani o tom nevím, třeba s vámi mluvím. Říkám, prosím vás, jak tam dám ty rohlíky, já nevím, kde hledat. Přesně tak. Kde dělají lidé největší chybu u samoobslužné pokladny ve vašem řetězci? Že jsou zbrklí. Já jim říkám, nebuďte zbrklí, klídek, je to pouze počítač, nebojte, jsem vám tady k dispozici, zvládneme to. Dobře, a narůstají vám počty u těch samoobslužných pokladen, nebo všichni přijdu, řeknou, ne, vracím se zpátky, jak to je? No, já jsem na ně hodná, takže se usmívám a vždycky nalákám a naštěstí dobrý. Ještě, že ty řetězce mají lidi jako vy. Vítejte, paní Zdeňko, ať se vám daří ve Šťastné sedmičce. Děkuji. Pan Dušan, dobrý den. Dobrý den. My jsme dva muži, kteří dneska mají sako, taky vám padne to sako? Ne, dneska, to děláte dobře, jste šlechtic. Muž, který si dnes přišel vyzkoušet Šťastnou sedmičku. Odkud jste přijel, co vás baví? Z Tábora. A baví. Mám dva koníčky. Jednak sbírám odznaky fotbalových klubů celé Evropy. Mám jich asi 8,5 tisíc. A za druhé snažím se trošku pomáhat lidem v prevenci při zdraví. Mm-hmm. Když se bavíme o těch odznáčcích, co je váš svatý grál? Mám tam jeden krásný odznak ještě z Rakousko-Uhorska a protože jsem původem ze Zvolena, tak je to Zvolen úplně nejstarší odznak a taky dost drahý. To je bohouské, děkujeme velmi pěkně, vítajte. Děkujeme pěkně. Milé dámy, vážení pánové, dnešní Šťastná sedmička může začít, známe se soutěžícími, no a teď se pojďme pustit
do našich otázek. Naše skvělá soutěžní parta je připravená, 7 otázek také. Doufám, že vy také jste připraveni dobře odpovídat. Pojďme do toho. První otázka dnešního prvního kola. Zní takto. A teď pojďte vzpomínat, kdo je vyobrazen na lícní straně české 2000 bankovky. František Palacký, Božena Němcová, Karel IV. Anebo Emma Destinová. Myslím si, že Zdeňka tady má jednoznačně výhodu, že vy pracujete s tou hotovostí občas někdy u té pokladny. Dáváte Dčku Emu Destinovou. To víte nebo tušíte? No, vím, no. No máte vím pravdu, samozřejmě. Je to Emma Destinová, samozřejmě je to operní hvězda, které patří dokonalý sopránový hlas, sopránová poloha. Dčko, všichni máte správně variantu zvolenou, získáváte po jednom bodu. Otázka druhá. První stálé kino v Praze otevřel Viktor Ponrepo v domě u Modré štiky. V kterém roce to bylo? 1905, 1907, 1909 anebo 1911? První stálé kino v Praze otevřel jej Viktor Ponrepo v domě u Modré štiky, ale ve kterém roce? Dvakrát Bčko, Eva Lubomír, Zdeňka za C a Dušan Dčko. Dušane, vy jste přesvědčen, že to byl rok 1911? Tipuju. Tipujete. Do té doby připomínám, že kina měla podobu kočovných stanů, ale to první kino bylo otevřeno v roce 1907. Správná odpověď za B. Lubomíre, vy jste věděl? Tušil jsem. Já jsem kdysi o tom, co si čet a... Snad tam něco v té hlavě ostalo. Ale čistá typovačka, no, možná no, jste tam říkal. Teďka, něco tam asi bylo, ale pošlu teďka to tam. Spíš ano. Bod jste získal, gratuluji, stejně jako paní Eva. Jedeme dál, otázka třetí. Jeden druh zebry byl v 19. století vyhubený. Jak se nazýval? Kvaga, bezhřívá, horská anebo damarská? Ten druh zebry, na který se ptám, se od příbuzných zeber lišil především zbarvením. Typické pruhy měla jen na hlavě a krku, téměř bílé nohy a na trupu hnědou srst. Ačko nezvolil nikdo z vás a přitom tady rezonují varianty B, C a D a jedinou správnou variantou je právě Ačko. To znamená kvaga. Tentokrát je bez bodu. Otázka čtvrtá. Které české město stojí v pěkné rovině? Hulín, Monín, Zlín anebo Kolín? 4x Dčko, je to naprosto jasné. Jak jsou slova té známé písně? Co vy, paní Evo, vzpomenete si? Kolíne, Kolíne, stojíš v pěkné rovině. Je to tak, je to správně. Dčko, výborná varianta pro vás, pro všechny a také pochopitelně za bod. Otázka pátá. Na co si stěžoval Dalibor Janda, když zpíval Vždycky jsem to já, koho něco prohání? A já se ptám, co ho prohání, nebo kdo? Milá, děda, smůla a nebo policie? Je vidět, že většina z vás zná dobře tvorbu Dalibora Jandy. Dušan tam dává, že ho prohání Milá. Vy asi neposloucháte Dalibora Jandu moc, ne? Je to tak. No možná Dalibora Jandu Milá proháněla, ale v tomto případě, ve kterém se ptám, tak je to zase smůla. Vždycky jsem to já, koho smůla prohání. Text pokračuje dál. Vždycky jsem to já, kdo to chápat má. Píseň se jmenuje jak? Vždycky jsem to já. Body přiděluji Evě, Lubomírovi a Zdeňce. Před námi otázka šestá. Vůči čemu jsou částečně imunní surikaty? Luboš kýve hlavou, jakože by už věděl no, možná. Ne, no tak ne. Uvidím, jsem na vás zvědav. Buď hadí mu jedu, nebo za B štíří mu jedu, za C pavoučí mu jedu a za D
žabímu jedu. Teď jsem na vás zvědav. Eva typuje hadí jed, Lubomír a Zdeňka dávají štíří jed a Dušan je také u hadího jedu. Proč právě Dušane hadí jed? No, mám za to, že tam, kde žiju surikaty, tak asi spíš se vyskytují hadi než ty štíři. Já bych řekl, že tam té havěti je spousta. Podle pověry, hlavně ze Zambie, se surikatám říká andělské slunce, protože lidé věří, že je chrání před vlkodlaky a měsíčním ďáblem a jsou částečně imunní vůči zabé. Štířímu jedu. Bod získává Lubomír a Zdeňka. A jak to vypadá? Eva 4, Lubomír 5, Zdeňka 4 a Dušan 2 body. Dušane, pojďte zabrat. Ostatně teď máte možnost, protože sedmá otázka je právě za 2 body. Tedy správná odpověď. Na který den připadá Mezinárodní den válečných veteránů? 11. září, 11. říjen, 11. listopad anebo 11. prosinec. Třikrát Cčko, Eva zvolila Bčko, 11. říjen. Dámy a pánové, je to symbolické datum. V roce 1918 v 11 hodin byly ukončeny boje první světové války. A stalo se tak za C, 11. listopadu. Body získávají Lubomír, Zdeňka a Dušan. Končí nám dnešní první soutěžní kolo a jak pak to dopadlo? Pojďme to vyhodnotit. Eva 4, Lubomír 7, Zdeňka 6 a Dušan 4 body. Teď jste Dušane zaválel, teď jste zabojoval, ale máme tady jednu plichtu. Teď se bude mezi Evou a Dušanem rozhodovat, kdo postoupí dál. Zkrátka a dobře, teď nás čeká kdo z koho. Teď bude rozhodovat číslo, které napíší naši soutěžící na své tablety. Ten, kdo bude se správnou odpovědí blíže, ten logicky postupuje dál. Paní Evo, pane Dušane, jste připraveni? Ano. Připomínám, zadáme číslo, pak musíme potvrdit. No a pak, jak se říká, děj se vůle, páně, ono to nějak musí dopadnout. Zde je otázka, kdo z koho? Budapešť je označována za největší lázeňské město. Kolik termálních pramenů pod ní vyvěrá? A jak to dopadlo? Správná odpověď, Eva typuje 281, Dušan 76. Správná odpověď je 123. To znamená, že blíž ke správné odpovědi je Dušan. Paní Evo, my se musíme rozloučit. Bohužel. Minulá vítězka, ale to naše loučení bude velice příjemné. Tak zaprvé, příjemné skrzeva tuhle sedmičku z vinařství Mádl od Stani Mádla, tak to je cena útěchy, sedmička vína, protože my jsme šťastná sedmička, to je první věc. No a protože vy jste minule byla šikovná, vy jste si vyhrála nějaké peníze, tak k tomu navíc získáváte 3000 korun, což je vaše dosavadní výhra. Jak se vám hrálo? Hrálo se mi dobře, ale jak říkám, to typování mi moc nejde. A tak já si myslím, že příště to zase zlepšíte. Doufám, že dorazíte. Určitě. Děkujeme za vaši skvělou hru a za výbornou náladu a pozdravujte v Berouně. Budu. Naschledanou. Naschledanou. Sledujete šťastnou sedmičku a my postupujeme dál do druhého kola. Před námi je druhé soutěžní kolo, ale možná bych tady pro vás měl jednu takovou drobnou výzvu. Chcete si společně s námi zahrát šťastnou sedmičku? Ano, je to možné. Jednoznačně můžete. Musíte hlavně v sobě najít tu odvahu a chuť si to vyzkoušet přímo ve studiu. No a pak ten proces přihlášení se je velice jednoduchý. Zkuste to buď přes telefon 725 882 847 anebo zkuste vyplnit formulář, který je na adrese www.barandov.tv/šťastná sedmička. Formulář stačí vyplnit, odeslat, no a pak už se vidíme tady ve studiu. Jednoduché, že? No ale teď se pojďme prosím všichni koncentrovat na další otázky. Před námi je druhé soutěžní kolo. Vážení a milí soutěžící, jste připraveni? Dobrá, jdeme do toho. Lubomír, Zdeňka a Dušan. Druhé soutěžní kolo, otázka číslo 1.
Co je to pilates? Za A školní test, za B kotouč na pilu, za C umělé řasy, anebo za D tělesné cvičení. Ještě jedna odpověď. Dušan si to nechal na poslední chvilku. Dal jste Dčko, vy jste zkoušel někdy pilates? O nikoliv. A proč tedy dáváte tělesné cvičení? Vysloveně typuju. Vysloveně typujete. Paní Zdeňku, jak jste na tom vy s pilates? No, neskoušela jsem, ale uvažuji. Je to tak správně, ano. 3x Dčko je správná odpověď. Jedná se o metodu protahovacích cviků. Na začátku 20. století ji vypracoval Joseph Pilates. Gratuluji, 3x bod za tělesné cvičení, tedy variantu D. Otázka druhá. Kterým největším českým městem prochází 15. poledník východní délky? Teď si pojďme představit ten globus a já nabízím varianty. Dvůr Králové, Hradec Králové, Jindřichův Hradec, anebo Pardubice. Lubomír dává za C, Zdeňka Dčko a Dušan také Cčko. Lubomíre, proč právě Jindřichův Hradec? Já jsem to shodou okolností dneska čet. Ne. Opravdu. Máte pravdu. Když jsem byl ve vlaku, tak jsem to čet. Vidíte, nedělám si srandu. Máte naprostou pravdu. Ono se vyplatí někdy si začíst do něčeho. Podle údajů z Družic prochází asi 4 metry pod Nežáreckou branou. Správná odpověď je za C. Bod získává Lubomír a také Dušan. Gratuluji. Otázka třetí. Jak myslivci nazývají horní špičáky kňourů? Za A řezáky, za B klektáky, za C hrotníky, anebo za D špičníky. Zdeňko, měla jste ve svém příbuzenství myslivce nebo nějakého nimroda? No, mám tam dva, ale jako... Na tohle téma jste se nebavili. Jenom malinko. Dobře, vy jste dala Bčko, klektáky. Ono to může vypadat jako nejméně pravděpodobná možnost. Proč právě Bčko? No, říkala jsem si, když špičáky jsou, srdce se zrovna kýve špičák, tak se říkám, on co tak klinká, tak... Že vy to máte asi... od klinkání. Dobře. Milá paní Zdeňko, je to dobře. Jsou to klektáky. Dolním špičákům myslivci říkají páráky. Aha. Body získáváte všichni tři za klektáky. Gratulace. Otázka čtvrtá. V jakém stylu je postaveno Národní divadlo v Praze? Novorenesance, renesance, klasicismus anebo baroko? Naše kaplička. Lubomír dává za C, Zdeňka, ta se posunula do baroka a Dušan dává novorenesanci. Proč právě za A novorenesanci? Zase typuju. Zase typujete? Dušane, představte si, že vám to dneska vychází. Ano, je to Ačko. Gratuluju, Zdeňka. Baroko, ne, s tím jsme se nesetkali, ani s klasicismem. Správná odpověď je za A novorenesance. Bod získává pan Dušan. Je to tam. Otázka pátá. Nová Kaledonie je francouzské tichomořské teritorium. Skoro polovinu obyvatel tvoří domorodci. Jak se původní obyvatelé nazývají? Tak za A Kanapové, za B Knapové, za C Kanakové a za D Konopové. Nová Kaledonie je pozoruhodná tím, že ze zhruba 2700 druhů vyskytujících se rostlin je asi 90% endemických. No a teď pojďme na ty původní obyvatele. Máme tady 3x Cčko, to znamená Kanakové. Zdeňko, proč Kanakové? Proč zrovna Cčko? Nevím, typovačka. Vyšlo to. Je to správně, je to tak. Body získáváte všichni tři, jak Lubomír, tak Dušan, tak pochopitelně i vy. Děkuji. Pojďme na otázku šestou a pojďme pomalu jistě rozhodnout druhé soutěžní kolo. Ze kterého patra jsou pohádkové chobotničky? To může být chyták.
Z prvního, druhého, třetího a nebo čtvrtého? Neschodli jsme se na odpovědích. Luboši, vy jste je dal do prvního patra. No. Ty, to jste dneska asi ve vlaku nečetl. Ne. Ne. A dlouho jste je asi neviděl, ty chobotničky. Ne, ne. Protože oni ty chobotničky, nejsou z prvního. Druhýho. Ani ze čtvrtého. Druhýho. Ani ze třetího. Nýbrž druhýho. Z druhého patra. Body získávají Zdeňka Dušan. Film Chobotnice z druhého patra natočil v roce 1987 režisér Jindřich Polák. Na scénáři spolupracoval s Otou Hoffmanem. Body přiděleny, před námi je poslední otázka a ta je za dva body. Pojďme na to. Kterému fotbalovému klubu fandil řidič Standa Pekárek v televizním seriálu Volha? Jdeme na to. Sparta, Slávie, Baník anebo Bohemka? Máme tady všechny tři odpovědi. Volha je, připomínám, komediálně dramatický televizní seriál režiséra Jana Pachla. Vychází z knihy Karla Hynieho Volha. Záznam o provozu motorového vozidla. Správná odpověď není na Letné, ale v Dělíčku. Je to Bohemians. Varianta D. Bod získává pouze Dušan. Vy jste to věděl nebo jste typoval? Volhu jsem neviděl, takže zase typ. Typujete, takže jeden bod je za typ a druhý, protože máme celkem v té sedmé otázce dva body za správnou odpověď. Teď jsme rozhodli, pojďme se posunout dál, jak to vlastně všechno dopadlo. Lubomír 4 body, Zdeňka 4 body, Dušan 8. Dušane, vy postupujete, to máte naprosto jasné. Luboš a Zdeňka si to teď spolu rozdají. Před námi je teď, nyní, právě, kdo z koho. Pojďme rozhodnout o tom, kdo postoupí. Ano, právě teď hrajeme kdo z koho. Je zde zásadní otázka. Jaká byla průměrná cena hlavního jídla v restauraci v Jihočeském kraji v květnu 2024? Lubomíre, Zdeňko, přemýšlejte a pak prosím zaťukejte a vyťukejte to správné číslo na váš tablet. Pojďme do toho. Odpovídejte. Jaká byla průměrná cena hlavního jídla v restauraci v Jihočeském kraji v květnu 2024? Lubomír dává 196 korun, Zdeňka 165. Správná odpověď je 203 korun. Blíž ke správné odpovědi, Lubomír, Zdeňko, my se musíme rozloučit. Vy jste, jako ta vaše cena by byla pro mě přijatelnější, možná úplně pro všechny, ale bohužel ta realita je o kousek jinde. Rozhodlo pár korun. Já mám pro vás cenu útěchy, je to tahle sedmička vína, je to svatovavřinecké od Stani Mádla, z vinařství Mádl. Pijete víno? Nepiju, ale tak udělám výjimku. Udělejte výjimku, to víno je dobré, to vám bude určitě, to vám zpříjemní večer, tak bych to řekl. Jak jste se bavila ve šťastné sedmičce? No moc. My také děkujeme, že jste přišla, tak zase brzy dorazíte určitě. Je to dobře. Tak? Naschledanou. Děkuju, naschledanou. Sledujete stále šťastnou sedmičku, před námi je dnešní třetí soutěžní kolo. Sledujete šťastnou sedmičku, před námi je třetí soutěžní kolo a je slušné motivovat naše soutěžící. Vážení a milí pánové, Lubomíre a Dušané, jackpot má dnes nádhernou hodnotu. Je to 65 777 korun českých. O tyhle peníze bude jeden z vás hrát. Ať hraje o ty velké peníze ten lepší a ten úspěšnější. Pojďme do toho, třetí kolo začíná právě teď. Otázka první. Jaké písmeno je na standardní klávesnici mezi klávesami A a D? Zkuste si představit klávesnici, nabízím možnosti. Písmeno Z, písmeno K, písmeno F anebo písmeno S. Odpovídejte. Myslím si, že všichni tu klávesnici máme před očima, ale já bych si zřejmě nevzpomenul. Oba dva pánové typujete písmeno Z, že je mezi Ačkem a Dčkem. Ovšem chyba lávky, pánové. Esko je správná varianta. To znamená varianta D,
písmeno S. Jsme ve sboru. Otázka druhá. Teď třeba body získáme. Jak se jmenuje největší ostravské výstaviště? Za A Černá louka, za B Černá pole, za C Černé údolí, anebo za D Černý les. Pánové, kdy jste byli naposledy v Ostravě? Ani jednou. Ani jednou? A co vy, Luboši? Tak 10 let. 10 let. Já tam byl nedávno. No a to výstaviště tam jednoznačně je a jmenuje se tak, jak říkáte vy, za A Černá louka. Výborně. Je to již přes 50 let, kdy se na ploše 9 300 m² poprvé vystavovalo. Body přiděleny, otázka třetí před námi. Odkud pochází hudební skupina Alphaville? USA, Německo, Velká Británie, Island. Pánové, znáte tuhle skupinu, Luboši? Já neposlouchám moc muziku. To děláte ale chybu, občas ta muzika pomůže zlepšit náladu. Dušane, co vy? Já tak ještě Abu Beatles. Abu Beatles. To se taky dá poslouchat i společně s kapelou Alphaville. Takže zřejmě, pánové, nejsme u vás doma nebo ve vašich hudebních vodách. Skupina vznikla v roce 1982, připomínám pro vás, kteří znáte kapelu Alphaville. Proslavila se například hitem Forever Young. Název si dala podle Godardova filmu z roku 1965. Skupina Alphaville pochází za B z Německa. Bod získává Lubomír, i když muziku neposloucháte, jak říkáte. Otázka čtvrtá. Kde se nachází rozhledna ve tvaru připomínající sáňkařský bob? Roketnice nad Jizerou, Říčky v Orlických horách, Malý špičák u Tanvaldu, anebo Zadé kleť v podhůří Šumavy? Odpovídejte. Rozhledna Špička stojí v místě, kde v minulosti začínala Tanvaldská bobová dráha. Správná odpověď je za C, Malý špičák u Tanvaldu. Lubomíre, vy jste věděla nebo typoval? Typ. Byl to typ. Vidíte? Šťastná sedmička. Vyšlo. Protože tam skutečně na tom Tanvaldu kdysi bávno ta bobová dráha byla. To si pamatuju. Ano, pravdu máte. Jednoznačně je to tak. Tam byl ten... Někde tam je, jak bych to řekl, tam odsaď někde je jak Ruda Pivrnec, jak kreslí ty tvory. Petr Urbán, Urbán bydlí kousíček, tak, ano. Jo. Ano, to tam je někde, to je správná živná půda pro to, abyste získal bod za správnou odpověď, tedy za variantu C. Gratuluju. Otázka čtvrtá vám přináší bod. Dušane, tentokrát se to nepodařilo, ale nezoufejme, otázka pátá před námi. Pojďme se na ní podívat. Jeden z českých hokejových reprezentantů má stejné příjmení jako český politik. Který? Langer, Paroubek, Nečas anebo Klaus? Dvakrát Cčko Nečas. Pánové, sledovali jste mistrovství světa, Luboši? Ano. Fandil jste, měl jste radost? Měl, velkou. Dobře, Dušane, vy jste původem ze Zvolena, jste říkal. Ano. Komu vy jste vlastně fandil, Čechům nebo Slovákům? Závisí od toho, kdo s kým hrál. Pokud hráli Slováci s někým, tak Slovákům. Pokud hráli Češi s někým, tak Čechům. A pokud to bylo společně, tak jsem nemal to srdce ani jednoho ošidit. Tak jste se nezdržel hlasování, ale nefandil jste. A jenom čistě jako pozorovatel jste sledoval to utkání. Asi tak. Dobře, no vidíte, teď nedávné euro. Slovenský střelec Šránc má přece zlatou kopačku. Získali za 3 góly na euro. No skvělý výsledek. No pojďme dál. Správná varianta odpovědi je za C. Nečas. Martin Nečas byl v českém týmu na nedávné mistrovství světa. Byl nominován poté, co jeho Carolina vypadla v playoff NHL. Body získáváte oba dva, gratuluji. Otázka šestá právě teď. V jedné písničce se zpívá o babce a dědouškovi, kteří měli jablka. Kolik jich měli oba dohromady? 4, 5, 6 anebo 7? Jak to dopadlo? Dvakrát Ačko. Pánové, zavzpomínáme na ten text té skladby. Kdo si vzpomene? Měla babka... Luboši, dobře. 4 jabka. 4 jabka.
a dědeček jen? Dvě. No, taky bylo no a máme to tam. Dohromady správná varianta je šest. Zpívá se, měla babka čtyři jabka a dědoušek jen dvě a pak je dej mi babko jedno jabko, budeme mít stejně a tak dál. Bohužel, pánové, ačko, varianta čtyři, špatně, jste bez bodu. Otázka sedmá, ta je ovšem za dva body. Mám tím na mysli pochopitelně správnou odpověď. Pojďme do toho. Které zvíře se brání pliváním? Lama, gorila, klokan anebo sop? Dvakrát Ačko, lama. Je správná odpověď. Výborně, pánové. Plivání je u lam projevem obrany a zastrašování. Například březí samice se tak brání novému páření. Skvělé vysvětlení. Otázka sedmá. Body jsou přiděleny. Lubomír 6, Dušan 4. Luboši, gratuluju, postupujete do finále. Dušané, dostal jste se až do třetího kola, což je skvělý výsledek. Ovšem finále, to se pro vás dnes neotevírá, ale já mám pro vás cenu útěchy. Je to sedmička, protože jsme ve šťastné sedmičce. Z vinařství Mádl vám Staně Mádl posílá jedno svatovavřinecké. Doufám, že vám bude chutnat. Jak jste si to užil? Šlo to. Perfektně. Mějte se moc dobře, děkujeme za návštěvu šťastné sedmičky. No a zase brzy nashledanou a naviděnou. Pakliže budu pozván, určitě ano. No pochopitelně, vás pozveme vždycky velice rádi. Pojďme se nyní koncentrovat, protože před námi je boj o velké peníze. Ano, čeká nás finále a boj o jackpot. Ano, je zde finále, pojďme hrát o peníze a o jaké? Pojďme se na to nyní podívat. 65 777 korun českých, to je hodnota našeho dnešního jackpotu. A tyhle peníze může pan Lubomír jednoznačně vyhrát, když se mu bude dařit. Ostatně, pokud si chcete zkusit soutěž Šťastná sedmička, tak můžete. Nejsou zde žádné zábrany, stačí pouze buď zavolat na telefonní číslo 725 882 847, anebo zkuste se přihlásit pomocí formuláře, který je na adrese www.barandov.tv/šťastná-sedmička. Je to jednoduché a věřím, že najdete odvahu, to za prvé, a za druhé, že se pak tady přímo ve studiu setkáme a kdo ví, třeba právě vy budete mít šanci hrát o jackpot. Ale už nebudu zdržovat, pojďme se do toho pustit. Pane Lubomíre, ať se vám daří, přeji vám štěstí, ať máte 7 ze 7 a ať získáte jackpot. Děkuji. Začíná finále, hrajme o jackpot. Otázka číslo 1. Co vzniká při dlouhodobém nedostatku vitamínu A? Hluchota, žloutnutí pokožky, snížení citlivosti pokožky anebo šeroslepost? Dlouhodobý nedostatek vitamínu A. Odpovídejte. Dáváte Dčko, šeroslepost. Typujete? Tip. Luboši, typujete dobře. Získáváte 1000 korun. Jedeme dál, jedeme směrem k jackpotu. Otázka druhá. Římská číslice MM XX, 3x velké I, je jaká arabská? 123, 223, 2203, anebo 2023? Odpovídejte. Teď jsem byl nervózní, co tam dáte. Odpovídal jste opravdu v poslední možné vteřině. Máte 7 vteřin na odpověď. Proto jsme ve šťastné sedmičce. Dáváte C-čko 223 a to není dobře. Správná odpověď je 2023. Ovšem, vy tady máte pořád ještě 5000, které můžete získat. Luboši, pojďme se koncentrovat. Otázka číslo 3. Ve které spolkové zemi Německa leží Kostnice, kde byl upálen mistr Jan Hus? Dolní Sasko, Durynsko, Bádensko-Württembersko anebo Bavorsko? Dáváte Dčko Bavorsko? Není to tak.
Správná odpověď je za C. Kostnice je okresní město ležící na jihozápadě Německa v těsném sousedství se švýcarským městem Kreuzlingen. Bohužel, teď tisícovku nezískáváte, ovšem další tisícovky jsou připraveny. Otázka čtvrtá. Tady můžete být úspěšní. Kterému králi sloužil jako první ministr, kardinál Richelieu? Ludvík 12., Ludvík 13., Ludvík 15., anebo Ludvík 16.? Kterému králi sloužil jako první ministr kardinál Richelieu? Dáváte Ludvíka 13. Proč? Typ. Dobře. Prvním ministrem se stal roku 1624 a úřad zastával až do své smrti roku 1642. Z této informace ještě není zcela zřejmé, která je správná odpověď, ale Luboši, trefil jste to dobře, je to Bčko, je to Ludvík 13. Gratuluju, tisícovka je vaše. Otázka pátá. O co přijdu, když mi lékaři odeberou cékum? Bradavku, malíček, slinivku anebo slepé střevo? O co přijdu, když mi lékaři odeberou cékum? Tak vy jste vsadil na bradavku a to není správná odpověď, je to zadé. Je to slepé střevo. Je první částí tlustého střeva, která přijímá odpad z tenkého střeva a absorbuje vodu a živiny. Otázka šestá je před námi. Ta je stále za 1000 korun. Peníze, které můžete získat. Pojďme se podívat, co nabídne šestá otázka. Ve kterém městě sídlí Mezinárodní soudní dvůr? To si myslím, že je jednoduché. Buď to může být Hák, nebo New York, nebo Štrasburg, anebo zadé Paříž. Ano, je to tak. Tisícovka pro vás, Lubomíre. Mezinárodní soudní dvůr se skládá z 15 soudců volených valným shromážděním OSN a Radou bezpečnosti OSN a sídlí v Hágu. Výborně. Varianta A. Otázka sedmá, poslední z dnešní finálové části Šťastné sedmičky. Film Kdyby 1000 klarinetů se odehrává ve fiktivních lázních a také ve vojenské posádce. Jaké jméno dali scénáristé dějišti? Tak za A. Alconis, za B. Antalis, za C. Alkalis, anebo za D. Aldonis. To bych si asi nevěděl úplně rady. Tohle nevím. Dáváte Bčko, Antalis. Je to film, ve kterém se zbraně měnily v co? Hudební nástroje. Tento film natočil v roce 1964 režisér Jan Roháč a Vladimír Svitáček. Nádherný film, skvělá podívaná. Správná odpověď je ovšem za C. Alkalis. To je ta správná varianta. Tisícovku jste nezískal, dostali jsme se k závěru. Lubomíre, jak jste si užil tu finálovou část? Užil jsem si dost, mně se to líbilo. To jsme rádi. Přijdete příště do Šťastné sedmičky? Když to bude možný, tak ano. No jasně, máte možnost celkem 7x hrát, takže vlastně vy jste už dnes poprvé byl, poprvé jste zvítězil, ještě máte 6 možností, abyste k nám přišel. Dobře, pojďme se tedy podívat, jak vám se dnes dařilo. Lubomíre, vaše dnešní výhra činí 3000 korun. Gratuluji. No a protože jste se snažil taky trošku navýšit jackpot, tak zde mám zvláště pro diváky Šťastné sedmičky novou hodnotu jackpotu našeho soutěžního pořadu. Je to 69 777 korun českých. Neskutečná částka, neskutečné číslo, takže teď zásadní otázka. Příště přijdete? Ano. Výborně. Lubomíre, budu se na vás moc těšit. Mějte se dobře, nashledanou. Děkuji. S vámi se také loučím. Děkuji, že jste se dívali. Doufám, že jste si to také užili. No a stačí jedno jediné. Dívat se příště. Věřím, že to bude stát za to. Mějte se výborně, nashledanou.